Ahoj, tady je Patrik Auda. Zdravím všechny fanoušky, hráče, nadšence basketbalu tady v Blansku. Máte tady super halu a já bych vám všem chtěl popřát jenom to nejlepší, ať se vám daří, jak ve sportu, tak v životě. Čau. Měl by určitě být všestranný a aby tam vlastně bylo něco z individuální stránky a něco z té týmové. Je to důležitá součást, aby se předešlo nějakému zranění a vlastně každý kondiční trenér si rozcvičení může vybrat podle sebe a samozřejmě, když je po každé nějaká variace toho, že to není pořád monotónní, tak to určitě pomůže. Nikdy moc jsem neměl žádný ambice nebo sny, že jednou budu hrát profesionálně nebo za reprezentaci, ale vždycky jsem hrál, protože mě to hlavně bavilo a našel jsem si v tom sportu hodně kamarádů a myslím si, že vlastně když je taková dobrá atmosféra, tak potom se všechno odvíjí od toho. Člověk si vlastně potom uvědomí třeba někdy později, že vlastně má nějaký nadání a mohl by ten sport dělat na vyšší úrovni, ale vždycky tam musí být nějaký ten zápal nebo ta chuť do toho sportu, ať už je to basketbal nebo jiný sport. Já bych řekl, že tak v 15-16 letech, ale já sám vlastně jsem si tohle všechno uvědomil, až jsem skončil střední školu a odešel jsem do zahraničí jeden rok vlastně na basketbalovou akademii na Kanárských ostrovech a potom na univerzitu do Ameriky. A během tady těch 5 let jsem si uvědomil, že pokud ten sport chci dělat na nějaké vyšší úrovni, tak tomu musím něco obětovat a musím dát opravdu hodně času do toho tréninku. A možná, kdyby to všechno přišlo o něco dřív, tak by ta celá cesta celkově pro mě byla jednodušší. Role trenéra je vždycky super si vyzkoušet, je to úplně jiný pohled než roli hráče a bavilo mě to dneska hodně. Holky byly šikovný, čekal jsem, vůbec na začátku jsem nevěděl, co od toho mám čekat, ale hodně mě překvapili a bylo to super.